Vítejte zpátky. Oh my fucking To bylo nejhorší, vítejte zpátky, které jste viděli, ty vole. Černá obrazovka, tam vole 11 sas. Co to vlastně se přihlásil, tak mě očíhli dva tady fanoušci. Lucky Mage, o kterém už jste slyšeli teda předtím. A který teda poslal předtím poštu. A potom tady Mr. Ur, Ur 1, ten je, jo, tady, skvělé uši, rukavice v Toxu, jinak celý zlatý set, level 80 plus nebo kolik má, prostě věc v Toxu, prostě to je něco, to je prostě sen každého hráče, aspoň jedna věc v Toxu, toto je tady. Jak já říkám, rukavice v Toxu, český for story sen. Právě koukám na tvoje video. Já jsem teď vydal, takže nemůžu si stěžovat na komentáře, protože teď tam není vůbec žádný. A teď 5 vteřin, co je vydané to video, takže... A potom přidám, kdo co komentoval. Zase jako vždycky. Právě sleduju, právě natáčí. Každý zaměstnaný jak nikdo. Proč vylepšovat věci, které nemají full magie? Jako sorry, ale když už vylepšu do takového plusu, tak to aspoň nahodím všechno. Ale hej, někdo má tady divné chutě. Ještě tady Reinder Priest poslal šperk. A jak jsem říkal, tak se... já jsem ve videu, ahoj mami. Oh my god. To je skvělé, prostě. Takže prodala si se hulka vypoulených očí. Takže hned všichni prodejci, kteří mě sledujou, zapište si za uši. Oko vypoulených očí, that's a good shit. Prodáte za jeden gold. Skvělá dunga. Doporučuji, 10 z 10. Už vidím aspoň 5 lidí, co tam budou vyle PvPčkovat a budou tam farmit hulky. Ahoj, netuším, zda máš už nějaké šperky, každopádně toč dál. A PS, doufám, že ti to trochu pomůže. A PS, doufám, že teď jsem to otevřel. Doufám, že to není 44 intelligence. Je to... Hey, that's pretty good. Perfektní, absolutní kvalitka, děkuju. Takže dívá se poctivě. Neví, jestli mám šperky, no tak já vám ukážu, co mám na sobě. Takový ten lepší nadstandard, odolnost 2, inteligence 3. Pom tady velký nadstandard i inteligence 6. Tady inteligence 10 před peč, to ještě tomu člověku buď dlužím 150 goldů, anebo ho pošlu zpátky, až umřu. Odolnost 2 inteligence 3 a odolnost 2 inteligence 2. Takže to je moje perfektní série. Ten je absolutně skvělý, děkuji moc. Jinak určitě budete chtít ještě vědět, co mám za hadry, takže... do 41 čapku, do 49 brnění, do 70 kalhoty, ty kalhoty mě boostí, jo, to je jediné, co mě boostí. Ruce 46 a boty 58, jo, ty boty jaké nejsou špatné. Seriously, abych za sebe řekl pravdu, tak zase mě díky toho natáčení v podstatě baví forko, ani ne kvůli přesně toho, že to natáčím nebo něco. Spíš jde o to, že prostě ty úkoly a všechno jako... Zdá se mi to prostě fajn, jo? Zdá se mi to fajn, že jakoby dozvím se něco o té hře, zasměju se, dělám tam hovadiny, ale prostě přijde mi to mnohem lepší, než tam prostě jít na nějaké prostě dobivka nebo zámky a
teď najednou prostě tam řvát po sobě a nadávat si v old chatu, tak jak to mají ve zvyku někteří. A někteří bez toho nemůžou ani hrát, takže... No, to je jedno. Prostě po dlouhé době mě to zase baví, no. A teď, abych řekl pravdu, tak díky Kristi jsme si dostali audienci u princezny a až teď v podstatě začíná pro nás celý příběh, teda zkouška, pak až může začít příběh, takže bude to ještě zajímavé. Ty banči v okolí jsou fakt katastrofa, ale ti a ještěří muži se rovněž nechtějí vzdálit. Silona si cože? Jo, on fakt je Silona Rainboss. What? To je nějaký OP NPC, ne? Ah, ty jsi legionář. Aha, tebe posílá princezna Marlone. Dobře. Takže, válka už zuřila před tvým narozením. Cože? Tak to par, chlapče. Já jsem trošku starší hráč, než si myslíš. A přinesla se sebou mnoho smutku, jedním z důsledkem války jsou banší. OK. Prosím, osvoboď duši od banší, od jejich trápení. OK. Dobře, dobře. Počkat, co? Ženy ze zámku spáchaly sebevraždu. Oh, okay, I get this word. Oh shit, sakra. Co ti Deryončani tady všechno dělali, holy shit. Se stali banči a teď tady potolují. Výjimka nebyla ani Izelka. Dcera vládce, oh shit. Holy shit, než aby je zrejpli, tak spáchali sebevraždu. Holy shit. Hraju for story. Co je tohle za deep shit, dude? Holy. Mother of God. Kde jsem se to dostal? Kokuma 2017. A znáš ještěří člověky? To je zase co, ty vole? Člověky, snad lidi, ne? Člověky. Kdo to překládal? Uřízne mu balíček. God damn it. Seženě jich ocasní šlachy. What the fuck? Vím, že to zní divně, ale mám dobré důvody, prostě mi věř. Takové, teď ta hudba prostě v dálce, ty jeho ulízané vlasy a... Mám dobré důvody. Holy shit. Sakra, co to hraju? Já jsem nevzal ten úkol ani. To je hlavní úkol? What the fuck? Dobře. Vypadá to, že Kokuma bude ještě zajímavá oblast. Jsem strašně rád, že už to není Hesed, protože tam jsem se hodně skrýval a v podstatě jsem měl z toho hodně velké bobky. Takže... Jak se tak dostávám do toho příběhu, tak v podstatě všechny monstra, nebo aspoň většina z nich, byli původně lidi, když se tak nad tím zamyslím, tak ať už od těch prvních oblastí, možná goblini ne, jo, ale jak se nad tím tak zamyslím, tak v podstatě, co jsou takhle, jak byly prostě ty harpy, jak byly prostě, teď jsou to bánčí, všichni jsou buď přeměnění, teď Conteon, tak všechno vlastně v rámci těch přeměn se děje. A v podstatě původně to byli normální občani, jako každý jiný. OK.
Tak tady vidíme hromadnou sebevraždu. Oh my god. To jsem si nemyslel, že začne tato epizoda zrovna tak, takovým dark. Ty vole. OK. Dobře, dobře. Již Karalína, když už jsme u těch bančí, teď mě sere, že nevím její příběh, jo, ale... Já vím z Derionu docela dost, jakoby, loru, ale zrovna Karalína, která je podle mě, jakoby, nejlepší enemy, nebo má nejlépe měla zpracovaný ten úkol, tady pod plavu, pod mostem, perfektní gameplay, tak... Vím, že ona měla nějaký prsten, který jsme z ní měli vylutovat. A ona byla na patku 1.6 téměř neporazitelná, jo? Teď se to zní jako absolutní blbost. Hej, máš v úkolu prostě vylutovat někoho, kdo je nesmrtelný. No, nebyla úplně nesmrtelná. Ona v podstatě byla jediná nestůra ve hře, která měla brnění. Nebo jako každá potvora má obranu, jo? Ale ta Banshee měla obranu typu, jak kdyby na sobě měla full 24 PvP armor, takže jste ji brali po 6, maximálně po 9. Takže to bylo absolutně jakoby absolutně nesplnitelné. A právě ten úkol obnášel od to najít vlastně její rakev a ublížit jakoby jejímu tělu nějak mrtvému, protože ona byla bánčí, jo, takže tady jako duch levitovala, jako tady levitujou tyto banshee, jo. Nevím, proč ten chce po nás ty ještěří nějaké chrupavky, nebo co to po nás chce, ale... OK. Prý k tomu má dobrý důvod, jsem teda zvědav jaký. Pokud nám to neprozradí, tak je to jasné. Neberou mi teď tolik, což teda jsem rád, ale nové brnění získám až vlastně pokud splním Dungeon 40, protože vím, že po Dungeonu 40 v nějakém 43. levelu nebo druhém jsem si byl schopen už koupit nějakou takovou zbraň, jo? Teď akorát mám šanci, že dostanu brnění, takže... Hej, nestěžuju si, furt lepší než nic, že jo? Možná je to způsobené tím, že mám teď nově ten šperk, možná mi fakt jakoby hodně pomůže. Určitě jsou tam životy, jo? 200 healthů, to je absolutně perfektní. Ocasní šlacha, what the fuck. I když si říkám, co všechno si nenarvu do toho batohu tady. Holy shit. Vzít to do reálu, tak před chvíli se tam valely nějaké šlachy, teď si tam ty vole to naplním borůvkama na event a cukry ještě nasákly ty vole těma šlachama. What the fuck? Jizelku musíme najít, to jméno teda je strašně cute, jo, ale respektive to, že je boss, tak značí, že nám možná může hodně ublížit, jo. Jo, teď tady tyto normální služebné, v podstatě, co to bylo původně, tak... Ne, že bych jako zdiskreditoval služebné, nebo co si... už vidíme. Ale... Prostě nedávají takový damage, jo. 37. level? Podle mě by mi neměla brát to, jí. Podle mě by neměla být tak silná, ne? Pík. ne! Ti bosové se učí, nebo co? Ty potvoro. Sedí dává na videa, tak... co bych tak mohla udělat? Třeba bych ho mohla něčím na... holy shit, ona... Zhazuje buffy! That's pretty good. Oni se učí, ti bosové. Oni se dívají na ty videa. Čím bych ho mohla dojebat? Proměním ho na veverku a zhodím mu všechny buffy.
Seems legit, dude. A to, že nám zhodila všechny buffy, by pro normálního hráče bylo no biggie, jo, not big deal. Ale to, že jsme na patku 1.6, tak to pro nás znamená, že budeme dalších 10 minut bez buffů. Bez buffů. To je aspoň v tomto případě minus 22 obrany, minus 6% rychlosti casting spellu, minus 21% koncentrace, minus 20, minus 14 škody a minus 7 šance na udělení škody, což je v podstatě na 48 výskyt, co máme na prutu. To je absolutně zdrcující, jako fakt nechutně zdrcující. To je úplně strašné, fakt že jo. Jedna z nejhorších věcí, co se mi mohla fakt stát, jako seriously. Díky toho, že máme nějaké goldy, tak v podstatě můžeme udělat věc jako v 1.6. To, že dáme v podstatě někomu prachy, a vzhledem k tomu, že jsem v klanu obchodníků, tak obchodníci určitě donátí, takže mi můžou pomoct a můžou tam dát třeba pokus nebo dva. A co se může stát nejhůř? No nejhůř mi to spadne na 11, že jo? No, tak při nejhorším přijdu o damage. No a při nejlepším ten damage se mi snad zvedne, že jo? Tak, jaké jsou ty tvoje skvělé důvody, chlapče? Chci to vědět. Zlikvidoval si Banshee, doufám, že budou odpočívat v pokoji. No, já taky doufám. Ach, ty jsi jim navrátil jejich klid, i když se nebudou moc vrátit do Betty Kaltu, aspoň už nebudou každou noc zažívat muka, trpět samotou. Bylo jich tam celkem hodně, takže nevím, jestli vytrpí samotou, ale tak jo. Ty šlachy musí zůstat neporušené. Získal jsi dostačující počet? Výroba musí být dokončena do konce tohoto týdne, proto si musíme pospíšit. Co z toho chceš vyrábět? Ne, seriously, I wanna know. Sice to není dobytí, ale takhle nám jsou aspoň užiteční. Možná to je štěstí v neštěstí, promyslí. A cože? Padák. What? Budem buildit padák? What the fuck? Čím potřebuješ padák? What? Takže on z těch šlach bude dělat padák? What the fuck? Tu si bude vole skákat z kopečku. Chutná jí dobře. Což je vodní duchové. Počkat, co? Nezásobím jen vybavením. Zdejší tábor je tak špatný, že nemáme ani vlastní jídlo. A pavouci chutnají dobře, holy shit. Tak bych se vrátil do Hesedu a zprásil tam tu Marilku. What the fuck? A jo, takhle, takže my budeme vařit. Takže potřebujeme krunýře místo kastrůlku a vodní duchy, aby jsme navařili vodu, jo, okej. Přines mi pavoučí nožky. Holy shit. Krunýře raků a jádra vodních duchů. Pokud uvaříš pavoučí nožky v krunýřích raků, poustevníků, přenese se na ty pavoučí nožky zvláštní aroma raků a ten odporný puch zmizí. Samozřejmě, že chutné to může být jen v tom případě, že je povaříš v jádru vodního ducha, kterého. What the fuck? Čistší než voda z ledovce. Holy shit, ty jsi teda gastronomik, to ti řeknu. Ne, teď jako seriózně. To je nějaká šílená kuchyně tady. What the fuck? Už vidím ty vole lidi, jak to budou parodovat.
tam, ty vole. No, no, tak lidi nemají na takové hovadiny čas, takže dejme tomu, že jo, kde mám jít, teď mám třeba zjistit. Dejme tomu, že já to sparoduju, ty vole. Takže vezmeme 20 nožek křupavého pavouka, dáme to do krunýře raka a zamícháme ve vodě vodních duchů. Povaříme 10 minut a servírujeme. I Polreich se bude oblízovat. Porce teda gigantická. Dobrá kuchyň tohle. Kurovsky dobrý. Chudáci pavouci, kdyby věděli, že je tady v podstatě jdu sežrat, vypadá to chutně. That looks pretty Tady trošku rychlovarné konvice. Holy shit. To normálně napíšu do all chatu, já to mám plné zuby. Já chci aspoň jednu nožku navíc. Ten předmět vypadá absolutně, absolutně k sežrání. Ještě šlacha. Tento díl bude plný ovaření. Prostě fakt, že jo. No jo. Princezna si nás objednala, aby jsme šli do terénu a naučili se vařit polévku. A to ten příběh teprve začíná. Vaření polévky je základ. Zachraňování světa je až věc sekundární. První se musíš naučit vařit. Mitrilský rák, holy shit, mám se si ho nevšiml. Tam furt prodávají ty své hnoje, ty vole, v chatu. A já tam ty vole, co s nima šlachama. Ale ne. 93. Holy shit, 102. Shit. Neboj, neboj, z tebe si taky uvařím polívku. Pořád nemám ještě. OK. Těch je potřeba fakt hodně, jako. Jde vidět, že z těch duchů je ten drop rate asi nižší. Nebo je jich tu fakt míň, já nevím. Těžko říct. No, absolutně ta Izelka mě vydrbala, protože aby mě zhodila všechny buffy, to bylo hodně nepěkné, okej. Okay? Ne jako trochu, ale hodně, hodně nepěkné to bylo. Vypadá to dobře. Vypadá to dobře. Křupavé pavoučí nožky. To zrupnu. To je debil. Teď jestli to nenandá, tak se mu budu smát. Jako sorry, ale prodávat to za 4000 goldů. Já fakt chci jako si ten jeden předmět nechat, jo? Takže
Já jich naženu kapku víc a... A vidím. Ne, ten meč má fakt hodnotu tak dvou, dvou a půl. Ale tolik fakt ne. On není ani vylepšený, není ani v podstatě vhodný na běžce nebo vara. Takže on je jenom na luka, takže pokud to neobleče víc charu, tak je to fakt takový úzor. A máme, máme. Bude se vařit ve velkém. A můj bože. Schválně, co na to řekne, jestli to ještě ten půjde do sraček. Počkej. Odolnost. Jo, to je stejné. Ale fakt já vařím tady. Oh my god. Asi ho přešla chuť. Co je? Iberej se musíte nějak stravovat. Holy shit. Je dobré, že je to na jednom místě. Jižní hrad by, jo, to je tady. Tam se taky potom jednou dostanu. Aby něco zbylo. Jo, to víš, já to mám pro 20, 21 lidí, takže. Jsem to nadropoval trošku moc, no. 65 goldů. Vzhledem k tomu, co to je, kolik to je plus a že vlastně... Vzhledem k tomu celkovému, tak je to pod cenou. Já bych to prodal za 90. Asi potřebuje nutně cash, no. Tak se nedá nic dělat, bohužel. Holy shit. Tady šlachy. Můj inventář bude... A pak vařím z vody a pak vyjdou takové videa, no. To je zase nějaká deriončanská specialita, to tu nemáme. Skvělé, dokázal si získat všechny suroviny? To není možné. Je opravdu jádro vodního ducha. Cože, vypadá to, že bylo něčím infikováno. Nemám potuchy, co by to mohlo být. Budeme muset požádat o pomoc princeznu, ale ne. Dobře, nyní musíš jít do hlavního města, bla bla bla. Potřebujeme pomoc princezny. Aha, takže oni v podstatě nevěří ani moc Nebanovi Mahovi, ale spíše princezně. Holy shit. To je zajímavé. Řekni, že je to zajímavé. Je to zajímavé. Ne, škoda, chtěl jsem si je zamluvit. Jo, v pohodě. To bude jenom mezi námi, až na to, že je to ve videu. Ale pšš, já to scenzuruju. Dám tam bagetu nebo něco. Bože, bože. No, OK. Dáš si moji polévku? Dobře vařím, I swear to God.
Až na to, že ty jádra těch duchů jsou trošku infikovaný. Oh my god. Tak co? Pohovoříme si tady s princeznou. V podstatě tou, která ovládá celý Valorian, ale nikdo to nevěděl až doteď. A za nitkama stojí... Nás vylepšuje nějaký kraviny. Holy shit. Ten meč mu moc nevyšel. Plus 10 jako... Není špatný meč, no. Plus 10 to je taková ta kvalita. Už by mohl konečně si uvědomit, že 4000 goldů za meč teď už plus 10 asi nedostane, ale... Good luck with that. V oblasti Kokuma se vytvořila nepochopitelná situace. Ty otče se nemusíš starat o tuto věc, ale co se týče mě, musím bránit Kokumu. What? To je její otec? Zase ruce. Silona říkal, že... Ty zase nějaký transvestita. Forko je tím plné, no. A podívejme se nejdřív na to černě zbarvené jádro. A... Aha, to je zajímavé, takže to nebyli jenom rahuři, tak kdo to byl? Vezmi černé jádro vodních duchů na zámek na horizontu. What the fuck? Moudrého muže Katadora, dobře. Vyprávěj mu o sobě a on ti pomůže. Vypadá to, že to funguje všude. Tady povyprávíte o sobě a každý vám pomůže. Prostě tam přijdu a nacpu toto do chatu a řeknu svůj příběh. Byl to strastiplný den. Dělal jsem pro celý Valorian polévku. Ale pak se ukázalo, že voda byla otrávená. Půlka Valorianu lehla popelem. Kvůli toho, že někdo nebyl schopný se podívat na to, že voda, ze které vařili, byla otrávena. A to je můj příběh. Prosím, můžete mi posílat poštu, abych to napravil. A když dám ty peníze do vody, tak ona bude znovu čistá. A Valorian se bude moc znovu najíst. Hej, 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 posílejte do pošty, Asmodeus byl vstavený. A i polívka bude. I polívka bude. Ale shit. Tak kam jdem? Zámek na horizontu, no už jsem to četl, děkuji pěkně. Kam jdem dál? A jdem... Výjimečně ne na zámek na horizontu, jak se to jmenuje, ale mimo zámek na horizontu, protože to dává smysl. A jinak toto kdysi bylo neskutečně známé místo, vzhledem k tomu, možná i známější než Keter, to vyzní strašně blbě, ale toto místo bylo prostě tak strašně známé a bylo to díky starému dopisu Arahuru, který se tu odehrával, takže v podstatě i Deryončani kdysi věděli prostě, jak vypadá Arahur, protože to byla prostě oblast pro takové 50. levely, něco, co teď je labirint. Jo, lehký. Počkej, co, kde mám jít? Jo, tady, jo, v pohodě. Takže asi tak nějak, no. Takže bylo to velice zajímavé. Doufám, že najdu video Arahuru, abych vám tam mohl plesknout, nebo aspoň screeny. Teoreticky je to v podstatě tato samá oblast, ale byly tam jiné nestvůry. Bylo to něco jako lehký narvaš. Moudrý muž. Vypadá skoro jako já, až na to, že já mám čapku lepší. A ruce lepší. A o hůlce radši ani nemluvím. Ale ne. Parův meč kontroluje Světová moře, fat, a ten tým, cože,
který střeží prostor a čas, se nadále rozšíří. OK. Stoupá počet nestvůr. Rauri se dostanou do Kokumy, dobře, dobře. Jak prosím? Tebe posílá princezna? Dobře. What? Nemůže se volně pohybovat? To vidím, protože jsi NPC. Nemůžeš se volně pohybovat. Dobře, no. Dobře, tak chce lovit krokodýly. Dobře. Aha. Dobře, takže máme, máme trošku tady seřezat pár krokodýlů kvůli tomu, že jim stvrdla kůže. Ale to bude pro dnešek už všechno, jelikož natáčím už dlouho a měl bych to ukončit, aby mi jako minule nevybouchl počítač, já ho vždycky pak musím dávat dokupy. Takže se mějte a vidíme se zase příště, doufám, že příště neumřu. Třeba na krokodýlech nebo na něčem. A určitě napište spoustu komentářů, jak se vám líbí video, co byste chtěli zmínit, co byste chtěli zlepšit, cokoliv, jakýkoliv komentář, i když to bude líbí se mi video, tak každý komentář bude stát za to. Takže čau, mějte se.